Ahoj děti, strana 22, pokračujeme třetím cvičením, společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady. Škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. První znázorněný příklad 17-3. Opět se vrátíme do první třídy. Co nám pomůže z první třídy a ještě k tomu spočítání do desetí? Příklad 7 minus 3. Tady ho vlastně máme za tou desítkou. Takže 7 minus 3 odzadu 3 škrtneme, rovná se 4. 17 minus 3 rovná se, ano, 14. Podíváme se na další příklad. Tentokrát už tady nemáme jednu, ale dvě desítky. Takže je to 27 minus 3. No a příklad, který nám pomáhá, je úplně stejný. 7 minus 3 škrtneme a vy už mi říkáte, že výsledek je 24. Tak a poslední příklad vlastně se opět neliší, jenom počtem desítek. Takže pomáhající příklad je 7 minus 3, předtím jsou 3 desítky, takže 37 minus 3 rovná se 34. Zapište, chvíličku počkám, zkontrolujeme, ano, abyste nepsali nějakou hloupost. No, a teď si to tady ukážeme na číselné ose. Takže 36 minus 5. 36 minus 5, říkáte, že to je 31. Jedeme dál. 25 minus 2. 25 minus 2, říkali jste, že je to 23. Další. Ha, pozor. 25 minus 3, 25 minus 3. Jdeme doleva, to jsem zapomněl říct. 22, 13 minus 1, no tak to je rychle. 13 minus 1, takže si dáme ještě jeden příklad. 35 minus 2, 33. Tak, já si myslím, že jste se dobře připravili, že to chápete, no a můžeme jít na počítání do čtvrtého cvičení.